Právě se nacházíme v záchranné stanici Green Balkans ve Staré Zagoře v Bulharsku, kam jsme včera z ostravské zoologické zahrady přivezli mládě supa bělohlavého, které se vylíhlo v Ostravě 5. května 2012. To znamená, že se jedná zhruba o dvouletého ptáka, který bude jako první sup bělohlavý v historii zoologické zahrady vypuštěn do volné přírody. Ostravská zoologická zahrada chová supy bělohlavé od roku 1972 a v roce 2002 se nám podařilo sestavit harmonizující pár samce z vídeňské zoologické zahrady a samice z bojnické zoologické zahrady, který se nám úspěšně již několikrát rozmnožil. A právě toto mládě, které jsme sem přivezli včera, je i jejich potomek. Po příjezdu, když jsme přijeli zhruba v poledne, jsme okamžitě supa vyložili a sup byl podroben krátké veterinární prohlídce. Byl mu aplikován prášek proti parazitům zvenčí i zevnitř křídel. Byl odčerven proti vnitřním parazitům a byly mu dány 2 kroužky, jeden kovový a jeden plastový, červený s označením A13, který zatím umožní rozeznat našeho supa mezi ostatními. Křídelní značky dostane náš sup, až bude přemístěn do adaptační voliéry, což bude zřejmě někdy v březnu příštího roku. To znamená, že zimu by měl strávit zde, v záchranné stanici. Momentálně je v karanténní voliéře, není už tam sám, byl k němu přidán ještě jeden sup bělohlavý, zhruba stejně starý, pocházející ze Španělska, který mu bude dělat společnost do příjezdu velké skupiny asi 35 supů bělohlavých, kteří jsou právě také na cestě ze Španělska. Celá tato skupina bude potom přesunutá na jaře příštího roku do jedné ze 4 adaptačních voliér, kde stráví několik měsíců, nejméně 3, zhruba do podzimu příštího roku, kdyby se potom všichni tito supy měli vypustit do volné přírody. Bulgaria used to have 4 species of vultures. Unfortunately, we are now down to only 2. We have Egyptian vultures, which is critically endangered. We still have griffon vultures, but it's in the southern parts of Bulgaria. And we have lost our black and bearded vultures. We are working with griffon vultures in the Balkan mountains. And we are following the Balkan Vulture Action Plan, which is first working with griffon vulture to prove that Bulgaria has the capacity to start reintroduction programs of more rare species, such as the black vulture and the bearded vulture. We have started releasing birds since even 2009, and since we don't have enough birds to import from Bulgaria, we have to rely on other sources of birds. Mostly our birds come from Spain. We have quite some birds from France, and we are very happy to be working with various zoos from all over Europe, which supply us with healthy chicks they have managed to produce in their own conditions. When the birds arrive, they come to the Wildlife Rescue Center, which is managed by Green Balkans, and we examine them, check them, and make sure that the birds are fine and are suitable for release. They spend here 30 days, and after that we're sending them to the Balkan mountains. We are maintaining a total of 4 adaptation aviaries for our birds, where they are spending more than 3 months to get used to the climate, to the local environment,
see where the rocks are, where there are drinking sources, where they can find food. And before that, all the birds are marked with special wing tags and rings. We are using the Spanish code, which is yellow and black. So whenever anybody sees in Bulgaria a bird which is tagged with yellow wing tags, they know it comes from our project. The aviaries that we maintain are located along the range of the Balkan mountains. There is one in Vratsa, there is one in Central Balkan, one in Sliven and one in Kotel. These are situated along the entire mountain range. Since the start of the project, so far we have released more than 160 griffon vultures, and we have more than 30 which are still captive and are waiting for spring to get released. We are extremely happy that 2 years ago we had the very first breeding pair of griffon vultures in the Eastern Balkan Mountains for the past 50 years. We are very proud to share with you that these are two of our birds, which is even more good news for a zoo is that the female comes from a zoo. It comes from the French zoo des Deux, and the husband is a Spanish vulture, but they managed to establish a breeding pair, and for 2 years in a row they were constructing a nest in the Eastern Balkan Mountains. That's why we really believe that we're on the right track, that we're gonna succeed in what we are doing, and that there is a huge point in working with zoos and with captive birds. And this is also the role of the zoo, not only to show the birds to the people, but also contribute to direct conservation activities. And you can see that your birds are flying out in the wild and they're breeding, and they are hopefully gonna establish a whole new wild population on the Balkans. Naše zapojení do projektu návratu supa bělohlavého do volné přírody v Bulharsku je součástí komplexní reintrodukční aktivity Ostravské zoologické zahrady. Je to vlastně další reintrodukční projekt, do kterého se Ostravská zoologická zahrada zapojuje. Vedle lokálních reintrodukčních aktivit pro sovy pálené, síčky obecné a návratu orla skalního do volné přírody Beskyt, a také vedle zahraničních aktivit úspěšného projektu návratu orlosupů bradatých a supů hnědých do Alp. Ostravská zoologická zahrada takto se snaží pomáhat a naplňovat jeden ze smyslů své existence, a to je pomáhat zvířatům vrátit se do svých původních biotopů do volné přírody.